Dobrý den, jmenuji se Milan Zureník a rád bych vás jako majitel čtyř čerpacích stanic pozval na 12. ročník Kongres Čerpačka, který proběhne 26.9.2024 v hotelu Aquapalace Praha, kde vám rád odpovím vaše dotazy o mém podnikání, o mém příběhu, jak to začlo, a jak to snad bude dlouho pokračovat.